dnešní díl vražedné mysli bude speciální, protože to bude trošičku jako dva v jednom. Budeme se dnes bavit o dvou sériových vrazích, kteří mají společné hned několik věcí. Jednou z nich je oba dva, bohužel, otrávili většinu své rodiny. Oba dva za tyto hrůzné činy si vyslechli stejný rozsudek, byli popraveni na stejném místě a dokonce jejich kati byli otec a syn. Ale největším společným faktorem dnes bude bydliště, protože vše se odehraje v jednom jediném domě, a to v domě číslo 30 v Komárově na Pardubicku. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Jak jsem tady uvedla, budeme mít tentokrát dva vrahy. Bude to historická kauza, protože se budeme pohybovat na konci 19. století. Na začátek bych chtěla uvést trošičku něco obecného o 19. století, venkově 19. století a jak se tam lidem žilo a jak bohužel jednoduché bylo, aby vám prošla vražda. Všichni, co sledujete tyto true crime videa, už víte, máte takové ty znalosti o tom, jak kriminalistika postoupila, zvláště v posledních několika desítek let, prostě úplně vyskočila nahoru. Což se ovšem nedá říct o kriminalistice v 19. století. Tam to bylo naopak velice složité a prakticky pokud jste člověka u toho nechytili, tak byla velmi, velmi nízká možnost a pravděpodobnost, že toho člověka odsoudíte. Otravy arzenikem, přesněji, byly na venkově v 19. století častější, než byste si mysleli. A to hlavně z toho důvodu, že arzenik byl normální součástí jedu na krysy a dokonce, což to je ta část, která mě překvapila, se údajně v malých dávkách dával i koním. Proč přesně, to nevím, možná jako místo odčervení? Těžko říct, ale chtěla jsem tím říct, že v 19. století i na venkově nebyl problém sehnat arzen. Což vede samozřejmě k tomu, že pokud jste dostatečný výkuk a máte prostředek a máte motiv, je to jenom krok k tomu, abyste někoho zabili. Úmrtnost novorozenců byla velmi vysoká. Doktoři neměli úplně, pokud k tomu tam nebylo trošku něco divného, neměli úplně důvod žádat o speciální třeba pitvu, aby se zjistilo, zdali ta osoba, dítě či dospělý, zemřel přirozeně nebo na následkem nějaké nemoci, či tedy otravou. A jako vždycky s těmi historickými kauzami, samozřejmě spousta detailů chybí, ale i tak si myslím, že to bude zajímavé. Takže jdeme konečně k tomu. Dům číslo 30 v Komárově je vlastně doopravdy statek. Je trošičku oddělený od zbytku té vesnice a vlastní ho momentálně rodina Marešových. Jak tomu bývalo zvykem dříve, rodina je poměrně velká a bydlí tam hned několik generací. Bydlí tam praprarodiče Josef a Anna, prarodiče Václav a Terezie a jejich dcera Marie se svou 6letou dcerou Anou. Takže veliká rodina, prarodiče, matka a dcera. Marie byla v té době tak trošičku ostudou rodiny, protože byla nesezdaná a měla nemanželské dítě Anu. Navíc měla tu dceru se svým švagrem. Že to asi neměla úplně moc jednoduché, navíc už jí bylo přes 30 a tak to ani neměla moc jednoduché, aby si našla muže. Samozřejmě, že rodina chtěla pokud možno to zamést pod kobereček co nejvíc, protože v té době to opravdu byl velký problém, když jste byla žena, vlastně jako by matka samoživitelka. Navíc, když jste to dítě měla ještě s manželem své sestry, evidentně. Byť ten statek jako takový byl poměrně velký, takže ten, kdo by se tam přiženil, tak by získal docela dost velkou nemovitost. Úplně se nikomu asi moc nechtělo starat se o cizí dítě a přece jenom Marie už byla na tu dobu postarší, takže si nemohla úplně moc vybírat mezi ženichy. Nakonec si Marie našla ženicha. Otázka zní, našla si ho sama nebo víceméně se nějaký domluvil, našla si Josefa Enlicha, železničního dělníka, který sice nevydělává úplně moc a upřímně nemá žádné peníze navíc, ale je ochotný si Marii vzít, tím pádem trošičku schovat tu hanbu, že má nemanželské dítě a
I přesto, že, a to bývalo v té době normální, i přesto, že sepsali předmanželskou smlouvu, která Josefovi ukládala, že se musí za A postarat o prarodiče i prarodiče, kteří budou na výměnku, zůstanou na tom statku, on se o ně musí postarat, to je normální. Navíc podle té předmanželské smlouvy také musí zaplatit 1500 zlatých, což pro něho jako dělníka, který vydělával opravdu 0,0 nic, je obrovské množství peněz. Nicméně Josef s tím souhlasil, předmanželskou smlouvu podepsal a 22. listopadu v roce 1884 byla svatba. Rodina se tedy pěkně sestěhovala dohromady, staří se přesunuli na výměnek, ti nejstarší se přestěhovali na druhý výměnek a Marie, Josef a malá Anna bydleli jako rodina. Hned počátkem roku 1885 začíná docházet k úmrtím v této rodině. Jako první zemřela 15. ledna 1885 Josefova tchýně Terezie, zemřela v 58 letech. Poměrně dokrátce na to 12. března a 16. března, tedy pár dní po sobě, zemřeli ty prarodiče, tedy dědeček Josef, kterému bylo 80, a babička Anna, které bylo 82. Bohužel 8. května téhož roku 1885 zemřela i ta nemanželská dcera Anna. A co bylo takové zajímavé a trošičku mě to připadne zvláštní, že to lékaři nepřišlo divné, všichni si před smrtí stěžovali na velmi velké křeče v žaludku, na bolesti břicha, zvraceli a dokonce měli různé kožní změny, takže nějaké výrážky a podobně. Nicméně ani jedna z těchto smrtí nezvedla nikomu obočí. Až ta úplně poslední smrt 2. července v roce 1885 leží na statku téměř nemohoucí otec paní Marie Václav. Je mu 56 let a je mu opravdu zle. Bolí ho břicho, zvrací, neví, co se děje. Přivezli k němu místního lékaře, pana Josefa Picha, a ten samozřejmě pana Václava Mareše zkontroloval. Ptal se ho, co jedl, zdali by to nemohlo být třeba z nějakého jídla, nebo jestli neměl nějaký úraz, nebo cokoliv. Snaží se prostě ho diagnostikovat. Pan Václav řekne, že mu vůbec nic nebylo do předchozího dne, že měl nějakou omáčku, že to bylo v pořádku a že se mu udělalo zle až poté, co mu jeho zeď nabídl chleba namazaný máslem. A od té doby, že je mu prostě takhle zle. Což konečně lékař začal trošičku nad tím přemýšlet a řekl, že to není asi úplně normální a že to opravdu vypadá na potenciální otravu. Tím pádem zkontaktuje okresní soud v Holicích. Tam toto oznámení neberou na lehkou váhu a vyšlou do Komárova vyšetřujícího soudce. Ten přijede na místo a sepíše dokonce s panem Václavem jeho výpověď. Bohužel následujícího dne pan Václav Mareš umírá na následky právě té otravy. Jeho tělo je převezeno na pitevnu a je opravdu potvrzeno, že byl otráven arzenikem. A tahle ta výpověď je upřímně poměrně dost unikátní, protože jak často máte výpověď oběti? I hned následující den je vyslechnut Josef Endlich, protože upřímně všechno poukazuje na něj. I jeho oběť ho dokonce označila jako potenciálního traviče, jeho příbuzní nejsou úplně přesvědčení, že je to dobrý chlap a myslí si, že s tím má něco společného. Jediný, kdo se ho zastává, je jeho manželka, protože nevěří, že by něco takového udělal. Tím pádem do hledáčku zapadnou oba dva, jak paní Marie, tak Josef. Oba dva jsou vyslýcháni a jsou vzáni do vazby. Josef Endlich tvrdošíně tvrdí, že s tím nemá nic společného, snaží se to házet na kohokoliv kolem sebe a překvapivě nebo nepřekvapivě, hlavně na svou manželku, která se notabene jako jediná zastala. Tvrdí, že to všechno naplánovala ona, že dokonce mu prý údajně i řekla ten večer, co dával ten chleba s máslem svému tchánovi, aby mu ho tam namazala, aby mu dala tenhle ten special, který je jenom pro jejího otce, ona by se namazal jiný.
Verze Marie je poněkud jiná, řekla ano, řekla jsem Josefovi, aby otci donesl, namazal a donesl chleba, ale rozhodně jsem s tím neměla nic společného a netušila jsem, že on to dochutí práškem s arzenem. Mezitím byla exhumována těla zbytku rodiny, takže těch praprarodičů, manželky pana Václava i té malinké ubohé Anny, byly provedeny testy a všechna těla obsahovala arzen. Takže bylo potvrzené, že ten, kdo otrávil pana Václava, otravili zbytek rodiny. Takže Josef Endlich to nemá úplně jednoduché, protože upřímně není žádný jiný podezřelý, kromě té jeho manželky. A když se na to vyšetřovatelé podívali trošičku více pod drobnohledem, nebyl tam absolutně žádný důvod, proč by Marie se měla snažit své příbuzné otrávit, notabene otrávit ještě svoji dceru. Josef na druhou stranu motiv měl. Nezapomínejme, že sice vyženil půlku statku, ale s tím také vyženil povinnost starat se o svého tchána, tchyní a o jejich rodiče. Navíc je tam těch 1500 zlatých, který on nikdy nemohl normálním způsobem vydělat. Takže zní to velmi logicky, že si Josef řekl, nemůžu to zaplatit, tak se jich zbavím, abych se o ně nemusel starat a pak mi zbude statek, zbude mi žena, co s tím dítětem, které není moje, uděláme si svoje vlastní. To byl, předpokládám, jeho plán, dává to největší smysl. A ačkoliv Josef to nikdy nepřiznal, všechny tyto nepřímé důkazy byly dostatečně silné na to, aby nakonec stanul před soudem. Navíc při domovní prohlídce, a to už asi nikoho nepřekvapí, četník nalezl kříž schovanou, kde právě byl ten prášek s arzenikem. Takže našli i vražednou zbraň. Josef Endlich je tedy momentálně ve vězení a čeká, než začne soud a jak to s ním dopadne. Ale nevzdává to. Pořád tvrdí, že je nevinný, hází to na všechny kolem sebe a hlavně se specificky zaměřuje na svou manželku, která byla mimochodem propuštěna z vězení, protože se nepotvrdilo, že by s tím měla něco společného. Endlich si nějakým způsobem sehnal dva dopisy, papíry a napsal dva dopisy. Snažil se trošičku podplatit jednoho z dozorců a podstrčil mu dva dopisy. Jeden byl adresovaný jeho manželce a druhý byl adresovaný jeho rodičům. Dozorce si dopisy přečetl a jako správný dozorce místo toho, aby je předal adresátům, je předal soudci. Tím pádem si Endlich ještě to zhoršil, byť jeho dopisy měly být jeho poslední možnost, jak by se mohl dostat z vězení. V dopisech totiž píše své manželce, zapřísahá jí a prosí jí, aby to všechno vzala na sebe a aby se poté následně otrávila. Aby to vypadalo, že měla prostě těžké svědomí a že to všechno udělala sama a že jeho by poté mohli osvobodit, protože by vlastně pak se zjistilo, že to udělala všechno ona, že on měl celou dobu pravdu a že s ním neměl nic společného. Ten druhý dopis mně přijde ještě děsivější, protože ten dopis, který byl určený jeho rodičům, popisoval a víceméně nakazoval rodičům, že pokud chtějí zabránit tomu, že rodina bude tahaná prostě po veřejnosti, že něco takového hrozného Josef udělal, že by měli zajistit a podat ten arzen jeho manželce a udělat to tak, aby to vypadalo jako sebevražda, aby se najednou všichni podívali a řekli, aha, tak to nakonec asi byla ta Marie a nemohla s tou vinou žít, tak se prostě sama otrávila a chudáček Josef měl celou dobu pravdu a tak ho pustíme z vězení. No, naštěstí mu to samozřejmě nevyšlo, díky tomu, že dozorce byl dostatečně, měl ten správný morální kompas a předal radši ty dopisy soudci. Ještě jednou to ovšem Endlich zkusil, napsal ještě jeden dopis, který mu prý údajně napsala jeho manželka, poslala do vězení, ve kterém se ke všemu přiznává a že teďka momentálně tedy všechno zapírá, ale že ví, že to udělala, že s tím už nemůže žít a že chce se zabít. Dozorci i tento dopis sebrali, odevzdali soudci a odborníci na písmoznalectví zjistili, že to psal on, i přesto, že tvrdil, že ne. Marie samozřejmě tvrdila, že s tím dopisem nemá nic společného, že nic takového nenapsala. Takže ani tento poslední pokus Endlichovi úplně nevyšel. Soudní proces trval pouhé dva dny.
Marie Enlichová je tedy kompletně osvobozená a Josef Enlich je odsouzen k trestu smrti. Tento rozsudek byl vynesen 21. listopadu v roce 1885, což je mimochodem předvečer výročí jeho svatby, roční výročí jeho svatby s Marií. Takže tady bylo opravdu všechno ráz na ráz, na nic nikdo nečekal. Josefa Englicha tedy už nemůže nic zachránit, čeká ve vězení na den popravy a nemusí čekat úplně moc dlouho. 12. února v roce 1886 přijíždí do Chrudimi, kde je Englich uvězněn Kat Piperger. A taková trošku smutná součást tady této celé popravy, lístky na tu veřejnou popravu se prodávají jako divé. Lidi se nezměnili od středověku a hrozně rádi se chodili dívat na popravy. V některých zdrojích jsem viděla, že trest byl vykonán následujícího dne, tedy 13. února v roce 1886. Jiné zdroje se zmiňují o 18. únoru 1886. Je tam rozdíl pár dní, ale myslím se, že je fér zmínit oba dva ty datumy. O 7. hodině ranní Englicha odvedli na soudní dvůr, na popraviště, kde mu Kat uvázal oprátku, pověsil ho a během 2 vteřin byl údajně mrtvý. Po 12 minutách byl oficiálně prohlášen za mrtvého. Bohužel největší obětí, kromě těch zabitých samozřejmě, je v tomto případě Englichova manželka, tady není vdova Marie. Protože nejen, že přišla o manžela, ale přišla o své rodiče, přišla o své prarodiče a přišla i o svou dceru. Navíc má ten velký statek a musí se o něj starat. To znamená, že má obrovskou finanční zátěž. Ačkoliv, abych byla úplně přesná, není v tom statku úplně sama, protože Josef Englich měl z předchozího vztahu dceru, o kterou se nyní musí Marie postarat. Kde vezme peníze a jak se o to postará, to je velmi dobrá otázka. Navíc krajský soud Marii udělil, že musí zaplatit 1000 zlatých, nebo jí bude zkonfiskována půlka toho statku, je to na soudní výlohy. Samozřejmě, že ty peníze neměla, takže byla nucena tu polovinu toho statku odevzdat státu prakticky. V lednu v roce 1887 se pokusila na krajský soud napsat žádost o milost, vysvětlila, v jaké je situaci, že prostě si to nemůže dovolit, že musí jít někam pracovat do zahraničí, aby vůbec si mohla vydělat na základní potřeby, že je ona a ta malá dcera, která ani není její dcera, musí se o ní prostě postarat a že nemá na to, aby to zaplatila. Bohužel žádnou milost nedostala a opravdu jí stát sebral tu polovinu majetku, tedy polovinu toho statku. Marie tedy byla nucena, aby vůbec mohla nějakým způsobem fungovat, prodat tu druhou polovinu statku a v zásadě prodat ten celý dům jako takový, pokud to šlo. Statek se tedy dostal do dražby a tuto dražbu vyhrál František a Antonie Novotní. Zdá se, že pomaličku všechno ohledně Josefa Englicha a vražedného řádění, které v tomto statku proběhlo, že to pomalinku lidi na to začnou zapomínat, protože statek má teď nového majitele, je to poměrně mladý pár, který rozhodně určitě bude mít velmi rychle děti, bude se tam prostě žít jako normálně a lidi na to zapomenou. Bohužel, to bychom nebyli tady, kdyby to tak bylo. Bohužel štěstí rodiny úplně moc dlouho netrvalo. V průběhu následujících 7 let se bohužel držela rodiny obrovská tragédie. Jedna tragédie za druhou. Antonie porodila celkem 6 dětí. Bohužel ani jedno z těchto dětí se nedožilo více než 2 týdnů. František Novotný to asi úplně moc dobře nebral, protože se rozhodl v roce 1896 od své ženy odejít a nastěhovat se ke své milence, Marii Půverlové. Marie už měla 3 děti z předchozího manželství a s Františkem se jim v tomto vztahu narodilo jedno dítě 13. října v roce 1897, malý chlapec, který dostal jméno po otci František. Zatím by si člověk řekl, co má tato část příběhu společného s Englichem. Dostáváme se bohužel k tomu. Tragédie přichází 29. března v roce 1897, protože Marie přináší k dašickému lékaři Josefu Pichovi, je tomu stejnému doktoru, jako léčil Enlichovi, donáší svého půlročního syna s tím, že ho v předchozí den
Odpoledne, když se vrátila z pole, našla ležet tak jako divně dýchat, s pěnou u pusy a má takové jakoby popáleniny kolem pusy, má popraskané rty a trošku červeného i na krku. Chtěla vidět, co se stalo. Údajně právě předchozí den, tak po obědě kolem 1 hodiny odpolední odešla na pole pracovat, což bylo standardní. Chlapec mezi tím usnul, takže ho položila do postele. Jak jsem zmiňovala, měla ještě 3 děti z předchozího vztahu. 13-letého Antonína, který byl v té době ve škole, 7-letého Karla, který běhal kolem statku, a 9-letou dceru Adélu, která v tu chvíli byla poslána k jedním k sousedům pro mléko. František Novotný v té době byl doma, akorát bílil tam jednu část toho statku. Marie právě uvedla, že když se vrátila z pole, tak na ní její dcera volala, že maminko, maminko, stalo se něco s malým Františkem, má prostě u pusy pěnu, asi ho jenom ofoukl vítr nebo něco, že mu prostě popraskaly rty. Tohle jí prý údajně řekl František Novotný, když ho ta dcera, ta Adéla, zavolala k tomu malému Františkovi. Řekl, o, toho asi jenom ofoukl vítr. A jelikož ten chlapec úplně moc nebrečel a bylo už poměrně dost pozdě večer, rozhodla se, že počká do 2. dne ráno a teprve potom ho odvedla k lékaři. Takže vlastně v zásadě se to stalo 28. března, 29. pak navštívila doktora. Doktor se na dítě podíval a velmi rychle zjistil, že ta zranění, která má kolem pusy, jsou následkem toho, že mu někdo musel podat nějakou žíravinu. S největší pravděpodobností se jednalo o kyselinu dusičnou. Doktor tedy vše ohlašuje opět krajskému soudu a vyšetřující soudce nařídí pitvu ubohého dítěte, které bohužel do 2. dne v noci umírá. Pitva potvrdí, že opravdu tomu dítěti byla podán žíravina a začne vyšetřování. Ze všeho nejdříve se vyslýchá znovu matka, aby se to vše zapsalo. Vypovídá to stejné, tedy to, co jsem říkala, že byla na poli, vrátila se z pole a zjistila, že tedy to dítě, že má tu pěnu kolem pusy a ty popáleniny kolem úst. Byla také vyslechnutá Adéla, protože ta dítě našla. Adéla vypověděla, že musela chvíličku čekat, protože neměli nadojeno, takže čekala, než tu krávu podojí, aby jí mohli dát mléko a poté se vrátila domů. Není si úplně jistá, jak dlouho to mohlo trvat, dejme tomu asi tak hodinu, než se vrátila domů, kdy našla svého bratra Karla, který tam pobíhal a říkal jí, že se něco děje s malým Františkem. Šla se na něj podívat a právě ho našla s tou pěnou a s těmi opuchlými rty a začervenáním kolem pusy. Zavolali tedy na Františka. František Novotný se šel podívat na dítě a řekl, že ho asi jenom ofoukl vítr, že je to v pohodě, že se nemusí žádným způsobem jako lekat nebo tak, a odešel zastavení orat. Mezitím se tedy vrátila matka, našla tu svou dceru, která jí vypověděla, co se stalo, a poslala Františka Novotného, který zase znovu zhodnotil, že to bylo jenom od větru, že to není nic důležitého, ale poslali ho, aby dovedli manželku učitele, která se přišla podívat, a víceméně se spolu o tom začali bavit a zhodnotili, že to nebude jen tak něco jednoduchého, až doporučila Marii, aby navštívila doktora. Ale právě protože už bylo večer, tak chtěli počkat a ten malý František prý moc nebrečel, nebo že nevypadal, že by mu bylo nějak úplně špatně, chudáček malinkatý, tak se rozhodli, že počkají do 2. dne ráno a Marie ho tedy vzala k tomu doktorovi a celé to prostě začalo. Vyšetřující soudce začal mít trošičku podezření, že s tím může mít něco společného právě František Novotný. I když se úplně nenašlo v tom obydlí a v jeho okolí žádná žíravina nebo nějaká látka, která by to mohla způsobit, vypadal jako jediný, který by to mohl mít na svědomí. Byť samozřejmě sám to zapíral, že proč by něco takového dělal. Když vypovídala Marie, tak z začátku se Františka zastávala. Říkala, že nevidí důvod, proč by měl něco takového dělat, je to jeho syn a jí i toho syna měl moc rád, staral se o ně. Nicméně, když poté se bavili trošičku déle a došlo na detaily, tak Marie přiznala, že si vlastně není úplně 100% jistá, jestli František měl malého Františka rád, protože údajně z začátku všechno bylo v pořádku do té doby, než otěhotněla. Když byla těhotná asi 2 měsíce s malým Františkem, tak František starší ji najednou říká, že to dítě ani nechtěl, že dělal všechno pro to, aby to neměl. Asi ne. A ta šokující informace, kterou jim sdělila, bylo, že František nabídl Marii, že jestli chce, takže zajde pro jednu bábu, která jim pomůže, jak to sám nazval, plod z ní vymačkat. To zní úplně zdražně nechutně.
prostě jí nabídl potrat. To je jeden z dost velkých červených praporků, že František není tak úplně v pohodě. Navíc Marie uvedla, že když ho chtěla dát pusu, tak jí snad údajně říkal, a to mě taky přijde úplně strašné, že když tou pusou olizuje poblitýho Frantu, takže on už jí pusu dávat nebude. Byl vyslechnut samozřejmě i František Novotný, který tvrdil, že s tím nemá nic společného, popsal tu situaci ze svého pohledu, že ho právě ta Adéla zavolala, že něco s tím chlapcem je, že se na ní podíval a říkal, že prostě ho musel ofouknout nějaký ostrý vítr a že je to jenom prostě z ofouknutí, že to není nic jiného, že on byl na poli, pracoval, neměl čas něco takového udělat. Když popisoval svůj předchozí vztah, tak ten tvrdil, že jakože to prostě nebylo úplně nejlepší, zmínil právě to, že jim zemřelo těch 6 dětí a že od ženy nakonec utekl. Údajně měl pronést něco ve smyslu, že dokonce na svou předchozí ženu tak vytáhl kosu a kvůli tomu, že byl i trestně stíhán. Takže pomaličku se začaly ty detaily o panu Novotném sbírat a rozhodně to pro něj nevypadalo moc růžově, protože jeho charakter začal vypadat jako muž, který nesnáší děti. Když se začali vyšetřovatelé ptát i po okolí, tak najednou začaly vyplavávat takové informace a detaily a střípky informací od ostatních, které doplňovaly tu smutnou skládačku. František prý chodil po vesnici a tvrdil, že nesnáší děti, že se o ně nechce starat, že jsou přítěž, že jich má moc. Dokonce to smutné bylo, když se Františka ptali na jeho děti, vlastně, které měl v tom manželství se svou předchozí ženou, tak si ani nebyl schopen zapamatovat, kolik jich vlastně doopravdy měli a už vůbec ne, jak se jmenovali. Já chápu, že když vám ty děti zemřou v poměrně rychlém sledu, brzo po narození, tak to není jako když je máte několik let, ale přece pro boha žádný normální otec nezapomene, za a kolik měl dětí, i když jich měl jenom, i když to dítě žilo jenom krátkou dobu, a jak se jeho děti jmenovali. Už jenom to krásně popisuje, jaký neexistující vztah se svými dětmi měl a jak mu byly ty děti úplně volné. Zmiňovala jsem tedy těch 6 dětí, které měl s předchozí ženou, které zemřely velmi mladé. Oficiálně v matrice je zapsáno, že zemřely na záškrt. A mimochodem všechny ty děti tak vyšetřoval ten stejný doktor, ten Josef Pícha. A zatím v této fázi nikdo nechce úplně přemýšlet nad tím, že by ty děti mohly zemřít jinak než přirozeným způsobem. Nicméně to nebude trvat úplně moc dlouho, protože čím více informací se dostává na povrch o Františku Novotném, tak lidé se začínají víc ptát. A nakonec to došlo až tak daleko, že všechna byla exhumována, byla testována a bylo zjištěno, že všechna ta tělíčka mě obsahovala arzen. S největší pravděpodobností tedy je otrávil jejich vlastní otec. Další z mnoha jiných svědectví byl také jistý pan Jan Kolář. Popsal velmi zvláštní rozhovor, který s ním František Novotný vedl. Bez toho, že by někdy vůbec zmínil pan Kolář, že má prostě moc dětí a že je nemůže uživit, Novotný sám za ním přišel s tím, že na půdě, na tom statku, našel za trámem jistou látku a pokud by hodně chtěl Kolář se zbavit a nemuset se starat o tolik hladových krků, že má způsob, jak by se jich mohl zbavit. Kolář na to samozřejmě reagoval naprosto šokovaně, jako každý normální otec, a tak nějak víceméně si říkal, no, nebral to asi úplně na velkou váhu do té doby, než se rozjelo tady to celé vyšetřování. Že tohle bylo jedno z dalších svědectví, které vrhali opravdu ošklivé světlo na pana Františka Novotného. Obžaloba proti Františku Novotnému započala 21. října v roce 1898. Stojí před soudem za vraždu malého Františka, za smrt svých dětí z předchozího manželství, které byly potvrzené, byly otrávené tím arzenikem, a za nedokonané svádění k potratu. 26. října 1898 začíná soud a 30. listopadu je František Novotný odsouzen k trestu smrti provazem. Do Chrudimi
tedy do toho stejného vězení, ve kterém byl i Josef Englich. 24. února v roce 1899 míří Kat Wollschläger, který je mimochodem synem Kata Pipergera, který vykonal trest smrti na Josefu Englichovi. 24. února v 11 hodin dopoledne je oznámeno Františku Novotnému, že tedy následujícího dne bude vykonána poprava, ale navíc je s ním také sepsán další spis, protože si nějakým způsobem František byl schopen ve vězení sehnat papír a tušku a snažil se stejně jako Josef Englich nějakým způsobem zachránit si ještě svoji kůži. Exekuce tedy proběhla 25. února v roce 1899 a údajně poslední slova Františka Novotného byla rozlužte se se mnou. Kat prý údajně poté ve svých memoárech tvrdil, že tu chvilku vypadalo, že Novotný by chtěl jako ještě řečnit víc, ale že mu to úplně nedovolil. Dal mu oprátku kolem krku a snažil se, jako vždycky, popravu udělat co nejrychlejší a nejhumánnější. Údajně v případě Františka Novotného to trvalo déle než obvykle, a to hlavně z toho důvodu, že František byl poměrně silné postavy, a tak trvalo prý až 11 minut, než mu dobilo srdce. Takže takto skončil Josef Englich a František Novotný. Oba dva muži byli sérioví vrazi, kteří používali arzen, Novotný tedy ještě nakonec žíravinu. Oba dva byli odsouzeni u stejného krajského soudu téměř ve stejný měsíc, samozřejmě roky nesedí, ale téměř ve stejný měsíc, byli odsouzeni k tomu stejnému trestu smrti, byli pověšeni na stejném místě a jejich těla byla uložena do hromadného hrobu. A největším pojítkem obou dvou těchto mužů a tou největší zajímavostí této kauzy upřímně je fakt, že oba dva bydleli ve stejném domě. A ještě jedno spojení, potenciální spojení těchto dvou mužů existuje, ačkoliv to není úplně potvrzeno, ale na jednu stranu by mě to zase tak úplně nepřekvapilo. Chybělo prý údajně málo a ubohá Marie Englichová si málem vzala toho Františka Novotného. To znamená, že by si vzala druhého sériového vraha. Ačkoliv František Novotný to poté úplně nepotvrdil, řekl, že neví o tom, že by jako, že on k ní žádné city neměl a neví o tom, že ona by o to stála, ale byl by to na jednu stranu trošičku logický krok od Marie, protože by se mohla zpátky dostat do toho statku, nepřišla by o ten statek, protože by ho mohla mít s tím Novotným. Takže dnešní příběh byl takový netradiční, bych řekla, měl to hodně vypravování než klasický popis událostí kriminálních, to je tak jako vždycky tady s těmi staršími případy, a ačkoliv nemám téměř vůbec žádnou fotodokumentaci, logicky, jsme v 19. století, tak si myslím, že to bylo velmi zajímavé. Mně to padlo do oka hned, když jsem si o tom přečetla, protože nevidíte to úplně často, že by dva vrazi bydleli ve stejném domě, víceméně vraždili stejným způsobem. 11 mrtvých na této adrese v Komárově číslo 30 na Pardubicku. Takže tohle bylo vše, co jsem pro vás dnes měla připraveno. Doufám, že vám bude případat ten příběh aspoň z poloviny tak zajímavý jako mě, když jsem ho dávala dohromady. Já vám moc děkuju jako obvykle za čas strávený u mého videa. Budu se na vás těšit příští týden s další kauzou. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!